café. Alfonzi, to je úplně nová hračka. Mohl by si počkat aspoň pár minut, než to začneš úplně brutálně prostě rušit a preparovat. No, pískací hračky jsou nejvy. Tak jo, tak já ještě vypnu to rádio, abychom v pozadí neměli tak strašně zajímavý povídání. A pustím tam nějakou hudbu, jo?